Zapněte ten telefon a budeme poslouchat, jestli teda... Takže to je osmička, že jo? Dobrý večer. Bychom měli na vás prosbu. Ano. Bychom se potřebovali dostat do bytu pod vámi, jo? Protože je tam starší paní, která nám neodpovídá, takže máme obavu o její život zdraví. U vás bychom potřebovali, jestli byste nebyl tak hodný a nepustil nás z okna dolů. Určitě, jo. My budeme ukotvení tady, takže jestli ten sušák by šel třeba posunout tady na tuhle stranu a ta postel pak už nevadí. Můžu se podívat, prosím? Určitě, děkuji. Je to taková nestandardní situace, ale... Takže prosím tě, k situaci na místě. Byli jsme u dveří, tam jsme zvonili, na zvonění nikdo neodpovídá. My jsme si to tady už oběhli barák, máme možnost jakoby slanění. Výborně, slaňujte. No, možná pokud bys měl ještě jednu hlídku, která by postála dole na tom chodníku, když budeme rozbíjet okno, i nám do toho nikdo nevlezl. Dobře, pošlu a nějaký osvětlení a taky tam dobrý. Jo, to zvládneme s tím, co máme. Dobrý. Jo? Jo. No, dobrý večer, městská policie. Haló. Dobrý večer. Dobrý večer, tak. Proč jste nám nešla odevřít, babí? Jo, vy už jste nemohla. Tak, vydržte vteřinku, jo? Já vám rožnu. Dala si ho z 10. Prosím tě, takže paní je živá, potřebujeme RZ-tu na místo. V každém případě, aby se na ní podíval, v jakým je stavu. Děkuju moc, chlapi. No, není za co. Tak...